To, co jsme slibovali, je tady první část dnešní poradny na dvojce, jak hovořit s dětmi o koronaviru. To je to, o čem se budeme bavit hostem ve studiu právě v tento čas dětský psycholog a také soudní znalec pan doktor Karel Humhal. Vítejte na dvojce, pane doktore. Hezké dopoledne. Možná se to, pane doktore, netýká jenom koronaviru, ačkoliv to je pochopitelně aktuální situace, ale eh, jakéhokoli jaksi dospěláckého běsnění okolo čehokoliv, co se může stát, a dospělý to vnímá velmi intenzivně, ale ví, o co jde. Dítě to neví nebo v tom nemá jasno. Jak v takovém případě s dětmi pracovat a možná můžeme začít přímo konkrétně ve vaší praxi, už jste se s tím setkal? Samozřejmě setkávám se s tím každý den. Já bych chtěl říct jednu věc. Nejdřív bych rád zdůraznil, že když hovoříme o dětech, že si musíme uvědomit, že je to značně nehomogenní skupina. Na jedné straně dítě je novorozenec a na druhé straně dítě je 18 letý dospělák, který je to též co dospělý. A zatímco o to dítě my se musíme postupit. Starat se vším všady, a vlastně to dítě není schopno nic, pokud jde v, v péči o, o sebe, nic udělat, tak ten 18 osmnáctiletý nepochybně díky počítačové gramotnosti a jazykové snadno zjistí mnohem víc informací o věci než dospělí. A vlastně ty dospělí jsou negramotní, že jo, takže nejsou schopni vůbec tomu osmnáctiletému konkurovat. Takže já bych rád zdůraznil, že když mluvíme o nějakém takovém problému, s dítětem, tak musíme vždycky hovořit úměrně jeho schopnostem pochopit, o čem mluvíme. Nesmíme používat výrazy, kterým to dítě nerozumí. Když čtyřletému dítěti dítě řeknete, že je nebezpečí onemocnění koronavirem, tak ono vůbec neví, co je koronavirus. Jo, ani neví, vlastně nedomyslí. Co to je onemocnění svým způsobem? Takže my mu musíme přiblížit tu problematiku pomocí toho jeho e, slovníku, té jeho schopnosti chápat věci. No a pokud potom hovoříme se staršími, tak už říká se, že zhruba ve 12 letech dítě logicky myslí stejně kvalitně jako dospělí, tak prostě zase už můžeme použít jiné, jiné způsoby. Nicméně to 12-leté dítě třeba nemá zkušenosti, takže zase musíme obohatit ten náš výklad o nějaké konkrétní případy, aby to dítě si umělo něco představit. No, já myslím, že nejhorší, co mohou dospělí udělat, je, strašit dítě. Jo? To, k tomu to je zajímavé, já nevím proč, ale já mám pocit, že hlavně babičky strašívají děti. Jo? A nejstrašnější jsou takové ty, ty metody, když třeba ta babička, která je bezradná že jo, a která to dítě nezvládá, třeba nedoběhne ho, jo, nezastaví, tak řekne, když se budeš takhle chovat, tak maminka umře. Jo, to je, to je nejhroznější, co, nejhroznější výrok, jaký, s jakým jsem se Já celý. si vzpomínám na babičku, když mému bratránci říkala, jestli budeš jezdit tak blízko na kole okolo té pumpy, co je na návsi, tak spadneš, rozbiješ si hlavu a vyteče ti mozek. No, no, no to, jsou, to, jsou, takové ty, že jo, toto dítě prostě teď představa Dítě, to je, co to znamená vytečte mozek. takže <laughs> Obdobně u koronaviru, já si myslím, že rodiče by měli vysvětlit dítěti, že nejdůležitější je, aby prostě dodržovalo nějaké ty hygienické zásady a aby prostě, já nevím si, co nejčastěji milo ruce, i když to bude vypadat směšně, aby prostě pokud možno se vystříhalo nějakých fyzických kontaktů třeba s ostatními dětmi. Děti mají velkou potřebu se dotýkat jeden druhého, že jo? jako sahat na sebe a oplácávat se a tak. No, a myslím si, že pokud ten rodič má celkově dobré vztahy s dítětem, takže má šanci na to, že to dítě bude akceptovat jeho rady. Mm -hmm. Pane doktore, vy jste hovořil o formě sdělení. Ta je určitě důležitá i vzhledem k věku toho dítěte. Napsala nám během našeho povídání naše posluchačka Tamara: Dobrý den, prosím, už stop o tom koronaviru. Udělal se z něj novodobý mor, z nemoci podobné chřipce, co člověk pustí internet, televizi, rádio. Nikde není nic o ničem jiném. To je část s e který jsme dostali. A to je možná další otázka, že ze všech médií, možná i v interakci člověka s člověkem, je téma koronaviru velké a ty děti jsou u toho a oni to slyší. Do jaké míry vlastně naše komentáře a třeba to, co slyší z médií, ovlivní tu psychiku a třeba ten potenciální strach? Jo, to jsem rád, že na to narážíte. Je to asi 14 dní, tak jedenáš deník, já nebudu říkat, který, aby první nemáte rádi reklamy, že? tak se na mě obrátila redakce ptala se mě na, na koronavir a já jsem říkal, jako co, co si o tom myslet, proč. Bylo to v době, když lidi začali skupovat. Mm. I u nás, mm. jo, jako jak se k nám dostaly ty zprávy, že v Itálii a v Rakousku lidi vybílili obchodáky, tak lidé u nás začali kupovat snad mouku a takové nějaké potraviny. A já jsem reagoval a vyšlo to, v tom denníku to vyšlo. Mám to schované že prostě mám pocit, že dřív nebyla ta média jo, v minulosti. Takže když se něco podobného odehrálo, tak než ta zpráva dorazila z jednoho místa do druhého, to třeba utekly dny, týdny, měsíce, ne, -li, roky. Když to v současné době je všechno v přímém přenosu a... Potom ta média skutečně, aby jak se ženou za senzací, když to trošku zlehčím, ona to není úplně pravda, ale často tam tohle hraje roli. Tak skutečně jsem měl pocit, že věnují hodně času této problematice. Jo, je pravda, že na jedné straně asi by nebylo radno tu problematiku podcenit, ale na druhé straně si myslím, že by bylo vhodnější sdělovat nějaké účelné informace a ne neustále opakovat. Jo? Hmm. Jsou u nás dva nakažení, jsou u nás čtyři nakažení, jsou u nás čtyři nakažení a tak dále. Dneska už je jich asi 40, jo, nebo 60, já nevím. Hmm. Ale e, myslím si, že skutečně ta, ten rozsah e, toho času, které, e, který média věnují e, té problematice koronaviru, je hodně velký a pochopitelně, jak se říká, Něco, co se neustále opakuje, tak se vrie do toho vědomí a působí to potom na, na lidi a potažmo na děti. Děkujeme pro tuto chvíli. Naším hostem v dnešní poradně v dopoledním vysílání dvojky je pan doktor Karel Humhal, dětský psycholog a soudní znalec. mluvíme o tom, jak s dětmi hovořit o situaci, jakou právě prožíváme například v těchto dnech a týdnech. Vy se nás můžete ptát. A někdo z našich posluchačů tak učinil. Dobrý den, dobrá dopoledne Vítejte Dobrý na dvojce. Den. Dobrý den, tady Nikolová Praha. Já jsem se chtěla jenom zeptat pana doktora, jak co dělat s s hysterickými dospělými. Protože jsem byla. Poprosíme, poprosíme ještě pana doktora, ano, on si teď teď nasadil sluchátka. Aha, Můžete to, to zopakovat od začátku, děkujeme. Ano, co dělat s hysterickými rodičema? nebo vůbec dospělým, aby mě zajímalo. Byla jsem světkem v metru, kdy asi šestiletá dívenka zapomněla, že se dveře automaticky odvíjají, tak si to zmáčkla a vedle ní 50-60 letý pán opravdu vošklivě na ní začal křičet. A holka byla zapadná, byla natolik pohotová, že říkala, ale teď vy se držíte ty tyče. Jo? No to si neměla dovolovat, to bylo ještě horší. Co s takovýmhle chlapem, protože holčička venku potom plakala, jo? Hmm. Co s takovýmhle blázivým... Halo? Halo? Ano, hm. Rozumíme, děkujeme za, za otázku a rozumíme ji, pan doktor Humhal rád odpoví. Já si myslím, že s tím chlapem toho ta paní moc nadělat nemůže, ale může pomoct té holčičce. Já si myslím, že tady je na místě poskytnout té holčičce nějakou podporu, a zastat se jí, že vlastně se nechoval, nezachovala zase až tak úplně špatně a prostě, že, že si myslí, že ten pán by neměl jí takovýmto způsobem kárat. No ovšem je otázka, co se potom stane, jestli se pán nepustí do té paní, která podpoří holčičku. No. Hmm. Děkujeme za odpověď, sice nepříliš veselou, co s takovým chlápkem, no, je prostě takový a spíš podpořit toho, kdo to v tuto chvíli potřebuje. A my teď vítáme dalšího posluchače či posluchačku i vám hezké dopoledne. Pokud slyšíme se slyšíme, se. tak máte slovo. Ano, tady prášil. Dobrý den. Dobrý den, den. ptejte já bych se měl prosím. mě. dotazek. Uh, Furce hovoří o tom koronaviru. Takhle já to beru trošku. Uh, nadhledem, že jo, jako rozhodně netrojčím, jo, Takhle. Ale zajímalo by mě, jak to je ošetřeno v našem státě, co se týká zahraničních dělníků a migrantů. Ha, tak děkujeme za otázku. Asi úplně tím, kdo by měl odpovědět, není pan doktor Humhal, protože mm. je souní znalcem dětským psychologem. My se dnes bavíme o tom, jak hovořit s dětmi o koronaviru. Pane doktore, pověste, jakým způsobem vlastně ovlivňují to dětské vnímání a psychiku rodiče? Záleží hodně na tom, jak rodiče vnímají celý ten informační tok ohledně koronaviru. No tak v tom útlém věku zásadním způsobem lze říct si, protože dítě podle toho, jak vidí rodiče, co dělají, jak se chovají, jak reagují. A tady bych rád zdůraznil, že velmi významná je takzvaná neverbální komunikace. To znamená nejen to, co rodiče říkají, ale to, jak rodiče gestikulují, jo? jejich mimika, pantomimika, taková ta různá gesta, ušklepky, všelijaké, tak to dítě velice citlivě vnímá. My jsme vždycky říkali, že naši kluci mají dlouhé uši jo, nebo tví oči zaostřený a podle toho se chovají. A děti také mají tendenci samozřejmě, protože jedním z takových hlavních cílů vývoje psychického dítěte je takzvaná identifikace se svojí rolí. To znamená, buď s rolí toho muže nebo s rolí té ženy, tak vlastně se identifikují s rodičem. A mohou se identifikovat buď pozitivním způsobem, nebo negativním způsobem. Jo, a takže když rodič nějak reaguje určitým nevhodným způsobem, tak jsou dvě možnosti, že to dítě buď se naučí reagovat podobným způsobem, anebo se mu podaří ty nedostatky toho svého rodiče překonat a reagovat lépe. Poslední část dnešní poradny je tady. Dnes hovoříme o tom, jak si poradit v diskuzích s dětmi o koronaviru. Hostem ve studiu zůstává dětský psycholog, soudní znalec, pan doktor Karel Humhal. Pane doktore, povězte mně jako rodiči i šárce, jako matce a ostatním, kteří nás poslouchají. Já mám dojem, že hlavní úkol té rodiny jako takové v Takových i jiných situacích je to, aby to dítě více než kdy jindy vnímalo, že doma je ten klid, je to zázemí, je to bezpečí, není nervozita, není panika. Ehm, tedy radši vždycky, jak si dám najevo to, že buď v pohodě jsme tady my, kdyby tě cokoliv trápilo, řekni nám to, promluvíme o tom. Vnímáme to správně? Úplně správně to vnímáte. Já si myslím, že rodina má být od toho, bych řekl, že vznikla rodina historicky, že příroda si tu rodinu nevymyslela jako nějakou zbytečnost. Jo? Dneska e, za situace, kdy vlastně se rodiny často rozpadají. Jenom pro zajímavost. Já, když jsem byl malý, tak tu a tam někteří nebo některé z dětí měly rozvedené rodiče dneska je to víc než 50 Takže tu, tu a tam to... některé z dětí nemá. Rozvedené ano, tu a tam rodiče. některé, ano, pan docenskála říkal, že ten kdo se nerozvede, nekouří a nepije, je pozitivní deviant dneska. Je... Takže já bych řekl, že ta jeden z základních úkolů rodiny je poskytnout dítěti bezpečí, takové prostředí, kde se dítě může bez problémů zdravě, psychicky a fyzicky vyvíjet, jo? A tudíž ty rodiče by měly být do té míry vyspělí a zodpovědní, že pokud vznikne nějaká taková situace, kdy z je ta rodina ohrožena, nebo člověk, nebo to dítě je ohroženo, tak ty rodiče by měli představovat takovou hradbu proti tomu okolnímu světu, aby to dítě se tam mohlo doma cítit jistě, bezpečně, aby vědělo, že může cokoliv říct a s čímkoliv se svěřit a na cokoliv se zeptat. Takové krásné obecné pravidlo. Ano, tak je to teorie, um, že jo? Samozřejmě. Budeme si samozřejmě všichni přát, aby naplněla i tu praxi. Pane doktore, poslední otázka. Dnes si povídáme o tom, jak komunikovat s dětmi o koronaviru. Pokud by se stalo v některých domácnostech, že dospělí propadli panice, přenesli paniku na dítě, poznáme to, kdy jít vlastně vyřešit tu otázku k někomu z odborníků, kdy už to prostě nezvládneme sami? Tak jako poznáme, to je otázka spíš ochoty. Jo, jako mm. já si myslím, že ano, že, že není problém to rozpoznat, ale Problém je v tom, že často lidé podceňují to nebezpečí a i když vědí, že už je situace zralá proto, aby něco dělali, tak z různých důvodů to odkládají a potom je někdy pozděno. Takže já si myslím, že poznat se to dá. Otázka říkám, spíš, nebo já ve své praxi se spíš setkávám s tím, že není neschopnost, je spíš neochota. Jo, to znamená, lidi na to kašlou, jak se říkají lidově. No doufejme, že ti, kterých se to týká, si ta slova vezmou k srdci. Moc děkujeme, pane doktore. Karel Humhal, dětský psycholog a soudní znalec, byl s námi ve studiu. Díky za to a přejeme pokud možno klidné dny. A také, také hodně zdraví, pane den, doktore. No. Děkuji. Zdraví je nejdůležitější, ano.